Dobrý den, vítám vás v naší rekonstruované digitální stacionární laboratoři, která je určena jak pro klasickou výuku bez použití počítačů, tak i pro výuku, kde ty počítače používáme. V případě použití těch počítačů máme k dispozici systém, který dokáže propojit to učitelské pracoviště, které tady vidíme, je sestaveno ze dvou monitorů a ty pracoviště jednotlivých studentů. V prvé řadě na tom učitelském pracovišti, já tady zatím promítám jenom nějaké klíče, a to jenom na ukázku, abych mohl demonstrovat to, že například mohu všem studentům na jejich monitory přeposlat to, co učitel promítá. Takže v tuto chvíli všichni studenti by měli vidět učitelovu plochu. V okamžiku, kdy nějaký student bude chtít jakousi interakci s učitelem, tak má možnost se přihlásit. Ten učitel to samozřejmě tady uvidí. Vidím tady blikající ručičku, takže já si mohu svůj učitelský počítač prezentovat pouze tomu studentovi a naopak studentský počítač můžu zobrazit sám sobě. Na ten studentský počítač můžu i ovládat, což znamená, že mohu pomoci studentovi v nějaké situaci, kdy se třeba zasekl, kdy už neví jak dál. Kromě toho mohu se studentem otevřít jednoduchou komunikaci, ve které posílám nějaký text tomu studentovi. Student mi může stejným textovým způsobem odpovědět. V případě použití této učebny dejme tomu jiným způsobem, máme k dispozici i tady sluchátka na hlavní soupravu, takže se studentem je možno navázat komunikaci i audio, kdy vlastně všichni ostatní studenti mohou poslouchat či pracovat na nějakém svém úkolu a s tímto studentem učitel může rozmlouvat. Je-li vyžadována od učitele nějaká aktivita od studentů, už zmínil jsem to, že studenti se mohou přihlásit, pakliže učitel vyžaduje, aby studenti mu věnovali pozornost, tak je možno zčernat všechny monitory. Za předpokladu samozřejmě, že to je správně přepnuto. A samozřejmě učitel může poslat všem studentům nějaký textový vzkaz. Takže to je, co se týká té podpory systému k učiteli a ke studentům. V případě, že bude více studentů nebo požadavek na více počítačů, tak je samozřejmě možné učebnu rozšířit o další počítačová místa. A samozřejmě i tato místa se zobrazí učiteli v tom jeho ovládacím pultíku. Z mé strany asi všechno. Děkuji za pozornost.